Jo. Jo. Oj, já. Kopu já. Ne? Já přináší štěstí a to jste stavím nohu. Tak ta byla jako z učebnice. Dámek dal penaltu. První penalta. Tam chytáš jak ten baníkovský brankář v Plzni, ne? V 50. minutě 4-0. Dobrý byl. Tady, ty vole. To mi nedáme vole ani v první. To musíš zase. A teď je. Jo. Au. Kolena. Jsem ho učil já. Jsem ho učil. Se naučil já hned. Budu Smrdět. Budu kazivý. Ty kazíš Že se tak jmenuje, hej. Takže... A jo, dal bych to. Já můžu vyhrát. Stejně nevyhraješ. Co jsi vyskočil? Co to je za chytání? Spadl mi do stoky v kanálu. Je to nedá. Dobrá. Tak, dobrý golman. Jdeš chytá. Ale umíš. Čo kazíš? Aspoň ti nelže. Ty vole! Neumí chytat. Jo, vážně. Tady neumí chytat. Prý co jsem tě učil, to víš tam. Prý neumí chytat. To byla velká náhoda. No kopej. Ale já jsem vyhrál. No jako vyhrál si. Jsi dal 2? Ne. Jsi dal 2. Jsi dal jenom jednu. Ne, jednu. Jedu tam, úplně tlačí renku. Jo, no tak Jedu na druhou stranu. Hej, máš temíček. On to nedal do prázdne. To bude teda něco. To bude 50 lajků, ej. Tomu věřím. Tak to byla nejlepší úplně akce gól. Oba dva jsme jednu nedali, je můžu srovnat. Můžem srovnat. Ty ale práce, on do prázdny to nedá. To bylo schválně. Jo. Tam nedokopne schválně. Nevyhrál, když je to remíza. Co? Jaká remíza? Sorry, Mele, že Já můžeš... jsem nedal 2 a ty jsi nedal 1. A fuj. Takhle se kope v Hlučíně, vole. Jestli dám, je to srovnání. Už zase. Tři břevna. To propálím na to jabu. Váď Venca. Vence. Nevádí Vence. Ty si pak opět. Ronaldinho. Vaše mamka je jak Šarapová, vole. Jestli dám, vyhrál jsem. Nedej to.
Já to nedám, já to nedám. To by se to přišlo tak. Jej. Vyhrál jsem. Co? Však já jsem dorovnával a teď si nedal ty hňupe. On říkal, že vole, To remíza. no tak on řekne, když dám. Tak kdybych dal, tak jsem vyhrál asi, ne? Já nejsem prvý. Jsi schválně tě nechal, bo jsem kamarád. No ty jo, pičo. No ale kurva. To nedá, je to lama. Čurák. Pozerám. Šiklouky, křivonohy. To si děláš prdel, Venca. Nechci. Čurák, hroznej. Jedeme dál. Yes. No. Jsem to chtěl. Si dám vítězství, ne. Nedávej To šlo tak vedle, že to bez tak ani v závěru nebude. Hej, nedávej to, já jsem to taky schválně nedal. A přitom jste dál poslyš šibolky a křivonohy. Já nejsem kava. Oh! A to vymažu. Tam nechytal. Nevadí, Vaši. Hrajeme, nebo už jsem vyhrál? Vítězství je ne.